Tak zdárek lidičky, já jsem Razmi a jsem tady zase zpět. Omlouvám se, že jsem nenatáčela, ale teď probíhá v Bravku právě že event. Teď je tam poslední chvíle. Musíte rychle naběhnout do Bravka a hrát a farmit kily. Takže nejlepší asi do 2. Potřebujeme dát 100 megabox, 100 zombie boxů. A já tady už nějakou dobu farmím. Jako hodně dlouhou. Bych si měl koupit tenhle skin. A mám tady peněz. No. A tak jsem farmil. A potřebuji s váma dát poslední. Jdem do toho. Vlastně, že jdem je tam všechny vyzvět a přišel jsem na novou taktiku s bou. Bude nám 100% líbit. OK, takže spawnáte se. Potřebujete si pak ty. Tohle vypadá marně. Že se zkrát. Mě se kempit nemá, ale co mám dělat, že potřebuji. Sorry. To je jedno, ale já jsem tady taky to. Ne. Se vám ani neukázal. Teď se to povede. Teď se to povede. Yes, máme dobrý spawn. Když si nazbíráte ty zelený věci, teď se zapomněl k svým. Najdi pipi. Ne! Ach jo, já vám to neukázala, ale to je jedno. Ale máme splněný craft. Yes. Jdem na to. Yes. Jo, 10 gemů. Jdem do shopu. Pojď. Je to velká investice, ale já jdu do toho. Mám ho. Yes. Jo. Nice. Yes. Nice. Wow. Ještě tyhle dva si tady to asi je. Jak tomu říká můj kamarád, s kterým jsem už dlouho natáčel. Naval. Ten je boží. Yes. Jo, a jinak se tu spousta věcí změnila. Padl Edgar. Spoustu věcí mám Piperku, Groma, Moa. Tohle ani nevím, jak se čte. Ale docela dost. Ale já jsem rád za ten skin.
A říkám si, že bych docela udělal všechny skiny na Leona. Kamu, tenhle se mi mega líbí. Ale tyhle ty nevím, hele. Jestli to se na rozkám. Kde jsme si koupil těmi. A tohle bychom museli hodně šetřit. Nice. Tak jo. Já jsem to s váma chtěl sdílet, pokud byste chtěli další videa, tak rozhodně lajkujte. Prosím, dejte mi odběr, snažím se dosáhnout hodně 50 000 odběratelů, nebo 150 odběratelů. Prosím, pojďme dát 150 odběratelů do konce tohoto roku. My jsme mohli dát, ne? Tak jo. Já jsem rád, že jste se dívali na tohle video. A nazdar, zdárek.